Labe Arena v Račicích a místní centrum vodních sportů přichází s dalším nápadem, jak co nejvíce u široké veřejnosti propagovat u nás historicky velmi úspěšný sport – veslování. Soutěžní sportovní program Česko vesluje se poprvé představil v rámci jubilejního 40. ročníku veletrhu Zahrada Čech. Zájemci si mohli zaveslovat v pavilonu Ústeckého kraje, který Labe Arenu a celkově sportovní dění v Račickém kanálu dlouhodobě podporuje. Česko vesluje je o tom, že bychom rádi představili běžným lidem a amatérům veslování jako takové. Rádi bychom díky tomu propagovali veslování, propagujeme i akce, které jsou s veslováním spojené a které se vesměs konají v Labe Areně v Račicích, kde je vlastně veslařská dráha, kde se příští rok bude pořádat mistrovství Evropy ve veslování, což je vlastně veliká světová nebo evropská soutěž, která právě bude u nás na domácí půdě a kam bychom rádi přilákali co nejvíce diváků. Projekt Česko vesluje je určen opravdu pro každého. I když se očekává, že budou soutěžit především děti a mládež, hlavní cílová skupina proslulé litoměřické výstavy, tedy zejména starší kutilové a zahrádkáři, se také nenechali zahambit a do soutěže se zapojili. Vyplní takový drobný dotazník, kde bude uveden i jejich čas na trati, kterou si vyberou. Ty tratě jsou 100-200 metrů a pro ty, kteří si budou chtít vyzkoušet klasickou veslařskou drať, tak 2000 metrů. A my potom tady ty data zpracujeme, uděláme z toho vlastně žebříček, amatérský žebříček a potom se všichni závodníci budou moct v tomto žebříčku na webových stránkách najít a zjistit vlastně, na jakém pořadí jsou v celkovém pořadí. Mezigenerační celorepubliková soutěž má ale také propagační charakter. Organizátoři chtějí s její pomocí národu komplexně přiblížit veslování, sportovní akce v Račicích a zejména potom blížící se mistrovství Evropy, které se v Labe Areně uskuteční v květnu příštího roku.